Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marek Pavala. Marek Pavala je takový velmi přírodní kuchař, že bych to tak nazval. To jste řekl úplně nádherně. Že jo, dělá takový vlastně, jak se jmenuje, Camp Fuego? Nebo Camp Fuego, je to Camp tak. Camp Fuego, že lidi můžou přijet k vám, vy je učíte vařit na ohni. Na ohni, je to tak. Nebo na uhlí. Dokonce jsme to dělali spolu, to si tady když tak potom ukážeme. A jak jste se k tomu dostal? Vy jste ale dělal něco jiného, jste byl fotograf nebo co? Já jsem původně fotograf a vlastně už při tom, co jsem tu fotku studoval, tak místo toho, abych chodil na přednášky, váš to bylo dálkový studium, tak jsem si vždycky nakoupil spoustu jídla, vařil jsem pro studenty a pro profesory. A vy rád vaříte? Vařím rád, jasně, tak jinak bych to nedělal. Ale tenkrát to bylo ještě horší, si pamatuju, jak jsem měl sprchovej kout, ten byl plný mušlí, já jsem tam v plavkách seděl. Pardon, mušlí, jakých mušlí? Slávky. Slávky. Slávky, já myslel, že jako mušle. Ne, mořskej. My mušlí. Jsme tady s Alicí probírali úplně jinou problematiku. Vy jste přišel příliš brzo po Alici. Jsem si říkal, o čem se takhle bude bavit my. Já jsem se lek, jak jste začal s mušlem, a jsem si říkal, to jsou hosti, jeden lepší než druhý. Nebojte. Já bych nezapomněl. Jsem přines dáreček, to jste hodné. To je právě knížka o tom, tak přímo o tom kempu, ale o vaření na ohni. A, vlastně... a proč vysvětlete, proč vařit na ohni? Tak jako samozřejmě to máme všichni rádi, že si občas opečeme busta nebo co. Tak, ale vy to vidíte trochu jinak, ne? Ten hlavní důvod je, že děkuju, to je krásný. Že je to strašně zábavný. Když jste v kuchyni, ať už no to ať už ne, doma, to je strašný. Nebo nedej bože v profesionální kuchyni, tak to je plný stresu, je tam vedro, je to celkově strašně náročný, všechno je hrozně jako musí to být rychle a tak dál. Venku máte pohodu. No to je na čerstvém vzduchu, odezvíte si vína, skleničku a ty věci se dělají dlouho, pomalu, máte čas se bavit s lidma. Je to krásný. Máte pravdu. No. Tak to je první rozdíl. No a druhý, jaký je rozdíl v té úpravě těch potravin, když to bude dělat na ohni? Třeba dávám příklad, to, co jsme dneska spolu dělali, ten steak. No, tak no uhlí, to jsme dělali spolu, jste ho dělali a ho snět. No, tak když jo, spolu, to je přesně ono. No. Tak uhlí nefunguje jenom jako ta plocha, jenom jako dřevěný uhlí, říkejte, nebo nás odsud vyvlečou ekologové. Dřevěný uhlí nefunguje jenom jako ta žhavá plocha, ale funguje zároveň jeho koření. To dřevěný uhlí, masu, dá něco navíc. Dá mu prostě chuť, dá mu vůni, kterou nijak jinak není možný dosáhnout. No, ale dobře, ale na druhou stranu, vy třeba, když máte ten kemp, tak tam přijedou lidi a vy mu děláte takový kurz toho vaření na ohni. Je to tak, lidi vlastně přijedou, dostanou skleničku, já mám takovej někdy krátký, někdy dlouhý proslov a vrhneme se do práce, to znamená, že první, co musí udělat, tak musí rozdělat oheň, aby bylo na čem vařit. A děláme to hezky poctivě magnéziovým škrtadlem. Magnéziovým škrtadlem. No. Jak se to dělá? Takový maková magnéziová tyčka a buď to nožem nebo plíčkem vlastně škrtnete a uděláte jiskru. A nesmí používat ani papír, musí si udělat jemný třísky. Jo, takže některý lidi ještě dneska tam škrtají, ne? Ale většinou jako do 15-20 minut, půl hodiny nejpozději se všichni zvládnou. Jo, že to zapálej. Jakmile zapálej ohně, tak se může jít pomalu vařit. No a to znamená připravit si ty všechny pochutiny, zeleniny a tohle, jo? Nejdřív vlastně se přemístíme do stodoly, kde se dělají veškeré přípravy. To znamená otrhání bylinek, příprava různých sál, všechny vlastně kondimenty, které budeme potřebovat. A potom, jakmile je všechno nachystané, tak se vrhneme k těm ohništím a vaří se reálně potom na tom ohni. A samozřejmě, nebo když něco trvá delší dobu, tak se to musí dělat dopředu. Třeba nechali jsme si udělat takovou velkou kovovou klec, kterou máme postavenou nad největším ohništěm a do té klece se pak zavěsejí třeba křepelky nebo velký kusy masa. Jo, tam dělá celou dobu. To je hezký, to je moc hezký. Prosím vás, tahle ta kniha, to je všechno teda na ohni? Je to všechno na ohni, ale protože jsem si vědom toho, že ne každý třeba má ty ambice vařit venku na ohni, někdo má grill, někdo prostě vaří jenom doma, tak vlastně většina těch receptů je psaných tak, že si to většinu těch věcí člověk může udělat úplně v pohodě i doma. No a teďko druhá věc je, oni někdy, když se to dělá na tom ohni, tak se blbě hlídá ta regulace, kdy toho nechat, podle toho ten oheň je nestálej, že jo, on hoří hodně, málo a takovýhle. Je to tak a možná právě díky tomu to člověk může nechat trošičku na náhodě, přece jenom vaření není jako exaktní věda, není to cukrařina.
Když to tam nechám chvilku díl, tak se nic neděje. Používáme teploměr, to je jako výborný pomocník. Uh-huh. Ač to není úplně jako klasický kempingový vybavení, tak prostě jako vpichovací teploměr do masa. Tu jehlu do masa. No, jasně. No, protože tím pádem mám jako exaktní představu o tom, co se děje uvnitř toho masa. Kolik to masa je. Přesně. Dobře, ale tak děláš se jenom nějaký druhý masa nebo různý, že tam je ryba, tady něco? Já se úplně všechno, jako my samozřejmě známe, máme takovou tu klasickou představu, že někdo přijde do kempu, tam se všichni vyřeznou ty svoje plastové nábytky a začnou opékat buřty. No. Tak vůbec nemusí být. Ne. Na ohni se dá dělat úplně všechno, od ryb, přes veškerý masa, mořský plody, ovocní dezerty. Máme kamennou pec, takže tam se dá upéct jakýkoliv koláč. Máte kamennou pec? No, to už jsme povýšili, to máme od letoška. Jo. Jsme začínali tak jako skromně, jsme měli jen pár stanů a jedno ohniče, když máme i pec. Dobře, no a vy začnete v kolik vařit, třeba večer, myslím? A začíná se v létě okolo 4. hodiny. Podpoledne. Nebo to, jak rychle se rozdělají ty ohně, no. Dobře, kdy se jí teda? Se to uvaří. No ne, to je vždycky hrozný. Takhle celkově ten kurz trvá zhruba 4 až 5 hodin. Ano. Ale během těch 4 až 5 hodin se vlastně konzumují všechny 4 nebo i někdy 5 chodů. To znamená, že se jí průběžně. Jakmile se udělá první chod, tak se sní. Tak se můžeme nechat hosty hladově. Uklidňovák takovej. No jasně. To já potřebuju. A uklidňovák je taky samozřejmě víno, kterým se neustále podlévá. Někteří hosti potom už nezvládnou dodělávat 3., 4. chod. No a kdo tam k vám jezdí? Jestli tam páry hodně nebo samostatně lidi? No, nejčastěji se stává to, že to ženský koupí chlapům jako dárek, pravděpodobně, aby se jako zbavili na víkend. Jo, takhle, oni to ženský koupí chlapům a přijedou ty chlapy bez nich. A přijedou často bez nich. Jo, no. Vy tam máte tyhle vyhnance. My bereme úplně všechny bez rozdílu. Ne, to vy jo, ale to je strašný, ona mu tohle koupí a pošle ho. Výjimečně se stává, že přijedou i spolu oba dva. Výjimečně, no. To je strašný. Ale jinak teda jako měli jsme hosty třeba, nevím, okolo jako třeba 15-letý děti občas přijedou. Všechny věkové kategorie. A to jim koupí rodiče jako. No, asi aby se něco naučili na chatu. Jo, takhle vařit nebo tak. No tak my se tady podíváme, jak jste tady vařil, protože tady v divadle se na ohni vařit nedá. Tak pan Pavla byl tak hodný, že vařil před divadlem. No tak tady si akorát ukážeme, no, jak jste vařil tady v tom. Tady v divadle nám oheň nedovolí, i když on to není oheň. On to není oheň, je to jenom rozhořený uhlí, akorát na to, abych přímo na něm mohl připravit steak. Vy jste byl tak hodný a udělal mi ho, protože to víte, já opravdu jako mám hlad. Jakmile tam mám tady to rozhořený uhlí, tak to maso můžu dát přímo do něj. Dobře. Mezitím, než se mi tam udělá, tak udělám takovou rychlou salzu chimichurri. Chimichurri? Chimichurri. Aha. Klasická argentinská salza, která se dělá převážně z petržele s troškou čerstvého oregana. Takže z něj přestalo kouřit. No to vypadá, že ho vyšetřujete jako doktor. V zásadě jo. Prohmatáváte. Teď je to dobrý. Teď můžete zkusit. No ale je to výborný. Co vám opravdu povedl? Náhoda je blbec. Náhoda je blbec, no. Tak se uvidíme v divadle. OK, budu se těšit. Díky moc. Zatím. Není vůbec zač. Zatím. Tu druhou půlku jsem vám schoval teda. No to jste hodnej, já jsem se vás nechtěl zeptat, jestli jste jí přitáhl. Já jsem právě s tím počítal, takže jsem vás mít tak schovanou. No ale tak on je to zajímavý, on to teda hodně osahává to maso přitom. Já jsem to viděla. Na jídlo se musí šahat, bez toho to nejde. Musí, no on to říká, že se nejde. Olizovat a šahat a ochutnávat. Když to potom dáte zpátky do toho uhlí, tak to se všechno zase... Pak mě zaujalo, jak se jmenovalo to maso, podpaždí, nebo jak se to říkalo? To bylo podplečí. Podplečí. Naprosto fenomenální stejkový maso. Podplečí. Podplečí, jo. Je to vlastně co ještě jiný neslyšel? Podpaždí. Já se těším, že tady u řezníkovi řeknu kilo podplečí. Ale vystařenýho hlavně. No vystařenýho. To je zásadní, jinak by to bylo právě žvejka. Podplečí musí být vystařený, až to není jako primárně stejkový kus. A já se zeptám rovnou, máte vůbec vystařený podplečí? A ještě zeptám. A když řeknou jo, tak se zeptejte jak. No a když řekne ne, řeknu, a to si řezník. Vystařený podplečí. Jako vůbec to nezní vábně. Nezní, no. Je to, protože to vypadá jako starý podpaždí nebo co, ale pak to maso bylo výborné. Tak kde je to podplečí? To je část krku vlastně. Když krk přechází ve hřbet, tak to je podplečí. No, to nemáte. Ze zadu, takhle jako. Máš ho vystařený? Jo, ano, tam máte podplečí. Vystařený. Lukáš, jo, vy to Alice nemáte, Lukáš to má. Já nemám. No, ale vystařený znamená, že jako... Starý nebo co? Je to vlastně tak, oni jsou takový dvě metody staření masa, za sucha a za mokra. Tady to maso, který je vlastně bez kosti, tak se staří metodou mokrýho zrání, což je zrání ve váku.
Co vás přestaňte machrovat a řekněte. Co se dělá? Co to je to staření? O bebáku, ale mokrý. Staření je, že se to maso nechá v podstatě téměř zkazit do té fáze, než se stane křehkým a chutným. Se mi hodí. Tak, jak to opravdu člověk chce. To se mi hodí, až mě už je vyhazovat a řeknu, nech to, já to stařím. Je staření. Samozřejmě problém je, že tam musí být kontrolovaná teplota a vlhkost, nebo se to potom jako reálně zkazí. No. Já tam furt chodím hledat marně do toho, tak to kontroluju, ale... A jak dlouho mám stařit? Minimálně 30 dní. 30 dní? Ale to je málo. Jako, my jsme třeba zkoušeli... Co, když to bude zelený? Když budete dobře kontrolovat teplotu a vlhkost, tak ne. Až to bude zelený, já to oškrábu. Kdyby to bylo třeba seschlý, ta druhá metoda, zasucha, to maso jako vysychá, je takový proces jako fakt kontrolovaný hniloby, tak to maso na pohled bude vypadat příšerně. Ale potom se to okrájí po těch stranách a uvnitř je potom prostě úžasný křehký kus masa. Jo, to je ale finta jako prase. Čili my budeme mít zkažený maso. Ivuše udělá tradiční, co to tu máš za prasárnu. Já řeknu, to je, Pavela vidět, mě navedl. To je vidět, že vůbec nevíš o moderní gastronomii. Řeknu, to je jenom povrchní hniloba. Kontrolovaný rozklad. To je kontrolovaný rozklad, holčičko. A já ti udělám žračku, že se ti zamotá hlava. Marek Pavala! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden. Na skladu buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.